Každý, kdo přijede poprvé do Anglie, zažívá šok. Ahoj, já se jmenuji Adam Vojnar a ty te sleduješ hurádosvěta.cz. Co ti myslím, že každý, kdo přijede do Anglie poprvé, zažívá šok? A odkud se ten šok vlastně bere? Šok vzniká, když člověk má jiné očekávání nad tím, co ho čeká, a potom ta realita je úplně jiná. Člověk většinou dostává to očekávání z televize, ze seriálu, z Instagramu, z fotek, z nádherných facebookových popisků od nějakých lidí, kteří už v Anglii byli a chlubí se jenom tím, jak všechno bylo krásné a pozitivní a že si vydělali prostě kupu peněz. Tak potom člověk si řekne, jo, to tam musí být bomba. Tráva je zelenější, ale chleba je všude o dvou kůrkách. To znamená, že potom to očekávání je strašně vysoko a ta realita potom může být úplně někde jinde. A ty nevíš kde. Stává se to každému, stalo se to i mně. Říkal jsem si, všechno bude krásné, nádherné a tak dále. Ale nikdo mi nikdy neřekl o tom, že se třeba může změnit počasí pětkrát denně, že to je jak v aprílu třeba celoročně. Nebo na druhou stranu, že o Vánocích chodíš třeba v kraťasích a v tričku, protože není taková zima, nemáš prostě kde lyžovat a lyžování třeba mám rád. A otázkou je, jak moc vysoko je to očekávání a kde vlastně ta realita se nachází. A čím větší je ten rozdíl, tím větší člověk začíná zažívat šok. A může to být šok kulturní především, protože jdeš po typické anglické ulici a vidíš tam černocha, číňanka, Evropana, kterého ani nepoznáš, že to není Angličan. Muslimy zahalené v šátku, jo? Prostě vidíš tam všechno, na co člověk není zvyklý z domova. A teď se s tím prostě musí vyrovnávat. A hodně lidem se stane to, že se seberou po týdnu, nebo po dvou, nebo po měsíci, nebo po dvou a řeknou, to není pro mě. Já to tady prostě balím v té Anglii, už tady nechci žít a pracovat a stěhuju se zpátky do Čech. A na tom není nic špatného. Proč? Protože tenhle člověk se může potom na druhý den podívat do zrcadla a říct, podívej, zkusil jsem to, vydržel jsem tam nějakou dobu a není to pro mě, balil jsem kufry, jsem doma. To je OK. Na druhou stranu, tenhle člověk si možná nechal ujít dobrou příležitost v životě posunout se prostě dále. Na jedné straně je super, že to vyzkoušel a že si byl schopný přiznat, že něco není pro něho, ale na druhé straně si možná nechal utéct tu příležitost se někam prostě posunout v životě. A to je možná škoda. A u toho očekávání nejde jenom tady o tuhle jednu věc. Tady jde o to, když máš očekávání nad tím, když jdeš na dovolenou. Nejenom pracovat do Anglie nebo žít do jiné země. Tady záleží potom ještě o tom, jestli je člověk kritik, anebo je spíš vidí všechno pozitivně. Ten kritik se na všechno připravuje, říká si, co mě může potkat v letadle, musím si vzít více peněz, musím se opravdu připravit na ten jazyk, musím si vzít dvoje boty do práce, pláštěnku, deštník, stan, spacák a kdo ví, co ještě. Na druhou stranu ten druhý, ten pozitivní člověk, na to všechno kašle, nechává to na poslední chvíli. Který je na tom líp, kritik nebo ten s tím pozitivním myšlením? Já myslím, že ani jeden. Protože oba dva jsou extrémy a my jsme všude někde mezi tím. Ale z každého si můžeme něco vzít. Pokud jsi ten pozitivní, vem si něco z kritika a snaž se to naplánovat. Pokud jsi kritik, snaž se někdy prostě hodit věci trošku maňána a uvolnit se. Protože ten kritik se vždycky, nebo každý v životě se vždycky setká s něčím, co neplánoval. A tomu kritikovi se to těžko přechází. Na druhou stranu, když je to ten moc pozitivní člověk, tak potom nevidí prostě za roh. Nevidí za roh a nemůže se na nic připravit. Winston Churchill kdysi řekl, že je nesmysl být pesimista, protože pesimista všechno prožívá dvakrát. Poprvé, když plánuje ten nezdar a podruhé, když se ten nezdar stane. Nebo Warren Buffett řekl, že nejlepší návod na šťastné manželství je nemít žádné očekávání. Pointou je třeba si říct, jaké je moje očekávání, když se do Anglie teďka chystám, nebo do jiné země, nebo třeba na dovolenou. A trošku upravit očekávání tomu, jaká opravdu může být realita. Trošku nad tím zapřemýšlet. Je to opravdu tak, jak si myslím? Odkud vznikly moje představy? Odkud vznikl ten můj obrázek o tom, jak to tam bude vypadat? Jestli se ti video líbilo a tohle téma tě oslovilo, nech mi koment pod tímto videem, já odpovídám na všechny komenty. Nech mi koment na YouTube nebo na Facebooku podle toho, kde se teďka díváš. Díky za sledování a já se s tebou teďka loučím. Ahoj. Tak, začínáme točit. Nahrávám? Nahrává se.
Co říkáš, na koho tam voláš, prosím tě, teď nahrávám. Jo, 2, 3, 1, 4. Tak ještě jedno.